Národní technické muzeum připravilo k 30. výročí sametové revoluce stěžejní projekt letošního roku Technika v diktaturách. Představuje v zajímavé instalaci techniku z dob totalit v letech 1939 až 1989. Přístroje, které napomáhaly fungování politického režimu, i ty, které byly využívány v boji za svobodu. Mezi 140 exponáty jsou k vidění například autentické předměty zabavené při pokusech o ilegální přechody hranic, zařízení používaná STB při sledování disidentů nebo nástrojové vybavení odbojových skupin působících v ilegalitě proti totalitním režimům. Ústředním motivem výstavy je pak hranice. Není to však hranice ledajaká, ale hranice, která oddělovala Československo od západního světa. Návštěvník si může vybrat, zda-li se přes tu hranici, která už je vlastně prostřižená, vrátí zpět do diktatury, anebo se vydá vstříc ke svobodě. Samozřejmě výstava si klade za cíl představit návštěvníkovi hlavně techniku, kterou používala například STB pro udržování režimu, anebo pak techniku, která napomáhala disidentům k prosazení svobody. Z nejzajímavějších exponátů lze zmínit především zcela unikátní konvolut předmětů zapůjčených z policejního muzea, kterými STB sledovala disidenty, různé kamuflované fotoaparáty a kamery. Velmi zajímavá je například cvičná jaderná mina, kterou používali v 70. letech pro nácvik případné jaderné katastrofy, anebo pak například originální průklep Charty 77, či zcela unikátní kolekce předmětů zabavených při pokusech o ilegální přechody hranic. Unikátním exponátem je i skafandr mladého kaplana Josefa Škopa. Ten byl jedním z těch, kteří svůj pokus opustit nesvobodný svět zaplatili životem. Mladý kaplan se rozhodl využít méně riskantní trasu na hranicích s NDR v době, kdy ještě nestála berlínská zeď. Na cestu po Labském dnu si své pomocí vyrobil potápěčský oblek pogumovaného plátna a hliníkového hrnce. Kněz vstoupil do Labe v severočeském Hřensku kolem půlnoci 11. listopadu 1957. Josef Škopa se zřejmě kvůli tlaku vody nedokázal vynořit a zahynul na dně řeky. V období protektorátu tu máme velmi zajímavé přístroje. Jedním z nich je originální vysílačka Libuše, para výsadku Silver A, která sehrála velmi důležitou roli při vybombardování Lidic. Neméně důležitá je například bomba Jana Kubiše, která byla zabavena právě při atentátu na Reinharda Heydricha, nebo pružinový biják kapitána Morávka, jednoho ze známých tří králů. Výstava potrvá až do 30. června příštího roku.